Ječu se tady neknízno a dneska to bude můj první vlog tady na tom kanále. Jsem mimochodem tady jako na Feroně, nevím jestli to tady někdo zná, jako prostě takové hřiště tady v Ostravě Vítkovice, kde bydlím. Aha, to jsem vlastně neměl říkat. A mě to nevadí, stejně jsem málo oblíbený youtuber, takže nemyslím si, že mám nějakého fanouška, který by za mnou přišel ve 3 hodiny ráno a zabil mě. Takže to nevadí. A jsem tady s tím kriplem. Čau. Takže si jdeme užívat, bo já moc nevím, co se dělá ve vlogu. Co dělá se ve vlogu, ty debil? Natáčí se. To je moc černé. To je moc černé. Dobře, spadlo mi to, lidi. Nevadí. Mimochodem, má přestaň. Držu. Mimochodem, má za chvíli pršet. Podívejte se na ty mráčky. A tady taky mráček jeden, černý. A ne, prosím. Ne. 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 To je debil. No tak to jsem neviděl. Svátaj ti něco? To je debil. No tak to jsem neviděl. Cringe, dítě. Už prší. Pomoc, on mě jde cringe, černé dítě. A nějak... Ne! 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 A ne! Žluté zpeněžení! Ne! Žluté zpeněžení! Ne! Já jsem vám nic neudělal, žluté zpeněžení! Korna! Ne! Tohle video má být dobré! Bez žlutého zpeněžení! Úplně ne! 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 Dobré, klid! Klid, žluté zpeněžení! Klid. Dobrý. Běž za tadym. Tam si dělej žluté zpeněžení, jaké chceš, tady ne. Jsme family friendly. Ale je to napsané na kanálu, ty. Černého vado. Tady, sakra! Ne! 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 Peněžení. Ne, kido. Ne. Ne. Trpí. Žluté zpeněžení. Uklidněme se. Žluté zpeněžení. Žluté zpeněžení. Žluté zpeněžení. Klid. Klid! Žluté zpeněžení! Klid! Family friendly! Co uděláš žluté zpeněžení, když řeknu, že Ukrajina je dobrá? Žluté zpeněžení, klid! Klid, žluté zpeněžení. No. Rusko je lepší. Rusko je lepší. Co to mluvíš? Co to mluvíš? To je zpeněžení. My to jsme si nevyřídili. Ne! Ukrajina smrdí. A few moments later. OK, lidi, žluté zpeněžení už tady nějakou dobu leží. A vypadá, že je jak tak mrtvé, nebo nevím, směje se, já nevím, co to dělá. Nevím, má...
Nevěděl jsem nikdy v životě, že žluté peněžení může být černé. To jsem jako fakt nevěděl. OK, jdeme asi dál od toho žlutého peněžení. Možná ho pohřídím tady, vezmu pětinku. Tak a necháme ho být tady. Tak papa, žluté peněžení, už nebudeš otravovat život. Kudla, ne, klid! Ne, prdala! Ne, žluté peněžení, klid! Klid! A ne! Žluté peněžení! Klid! Můžeme to vyřídit na máje. Žluté peněžení. Žluté peněžení. Běžte pryč! 2000 years later. Vypadá to, že žluté peněžení telefonuje. Vypadá to, že možná telefonuje z YouTube. Žluté peněžení. Žluté peněžení! Pojď sem! Neumíš běhat, že vlastně? Co jsem to řekl? Žluté peněžení! Žluté peněžení! Žluté peněžení! Klid! Žluté peněžení! Klid! Žluté peněžení! Klid! Svůj! Ne, dejte like, nebo mě zabije!